Tady Janza vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete slyšet, nejenom slyšet Jožovýho psa, děkujeme, ale jak můžete i vidět, tak my jsme tady u bejsky, já jsem si semka dotáhl Bronťáka, je to chlap, level 34, jsem tady společně s klukama, já vás zdravím, kluci, ahoj. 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 A to je všechno. Dobrá, ještě je tady Jožo a předpokládám, že tady ještě Dendy. Jau. A teďka Laksa Kryš, jsme tady u bejsky, nedá se nic dělat. Ale že mě takhle zahodí ten Bron, toto jsem jako fakt nečekal, odsaď. Au! Ty zmetku. Šup. No tak ukaž mi tu řepu, no, kde jsi? Tak pojď, dostaneš, kámo. Dostaneš na hlavu. Utíká nebo ne? Kam běží? No, odsaď mi neuteče, jako. Odsaď mi neuteče. Protože tady to máme obestavěný a on dostával totiž hity od ty spajky, že? Asi hej. Nebo asi jo, teda. Seriously, už se omlouvám, už mluvím i po vašem. Tak, teďka do něho párkrát střelím a doufám, že mi tady pěkně lehne. Nechci dostat ránu, kámo, nechci. Pojď. Dostaneš do řepy trunk šípem, to je ončo. Věřím, že na ty šipky ho položíme nějakým způsobem. Začíná být večer, takže určitě jakoby ta tejmovačka proběhne přes noc, abyste se na to nemuseli dívat tady ve tmě, protože tady za chvilku padne úplně tma. Jo, i vedle. Nevadí. Tak pojď. A teďka máme lag trošičku. Nejde střílet, ale nevadí. Co je? Nedošli mi náboje, nedošli. Proč nejde střílet? Už. Tak pojď, už to polož, kámo, už to vzdej. Pěkně se od něho odráží světlo. Tak, myslím si, že tady na ty šipky ho pěkně uspíme. A jakmile ho uspíme, tak počkáme na druhý den, já ho tady nechám vyhladovat. Tejmneme ho a děláme to přesně z toho důvodu, jak jsme si říkali v minulém videu, že potřebujeme tu platformu na něho. Takže asi tak. Šup, kam běžíš? Kam utíká? No to od něho není úplně fér, jako tam neutečeš, kámo, nikam. Tam se neprobuguješ. A já věřím, že tam na tebe dostřelím. Co? Probugoval se? Neprobugoval, ne? Ne. A už půjde po mně zase? Pojď. Já musím dostřelit tou trank šipkou, to mi neříkejte, že ne. Tak šup, pojď, kámo. No jo, tak tam klidně zůstaň. No už lehni. Ještě 11 šípů posledních. A už padl. Je, super, takže já tady vemu ptáka. Vemu tady Freju. Tak. Šup, slítnem tady dolů. A snad nám ho tady nic nezabije. No tak, honem. Šup, slítni, tady ještě nejsme tak blízko základně, aby se to muselo nějakým způsobem hryzat. Tak. A na tomhletom broťákovi my si uděláme platformu. Protože, počkejte, já se podívám, jestli náhodou u sebe nemám věci, že bychom si udělali torčku. Asi nemám flint, ale to se dá velice jednoduše napravit. Torčku bych měl umět, že jo? Protože to už jsme se v začátcích učili. Takže, stačí, než nám padne flint. Tak, máme nějaký flint. Zkusíme si vycraftit torčku tady. Co nám na ňu chybí? Jedno dřevo. OK, jedno dřevo taky asi tady někde sežereme. Tak, šup. A počkej, my tady máme standing torčku, no nevadí, super. Tak já ho zapálím tady. Hop. Tak, paráda. Paráda, paráda. Ještě si udělám normální torčku, ať se tady můžeme pohybovat. Tak, šup. A jak jsem říkal vlastně, tak my si na ně uděláme platformu. Já už ji mám hotovou, tu platformu, protože jakoby, jak bych to řekl,
Nechtěl jsem mi to dělat ve videu, protože je na to potřeba spousta věcí a ty věci jsem musel nějakým způsobem doníst a najít a tady tyhle ty věci. Takže už to mám všechno nachystaný a teďka vlastně už jenom počkáme, než mu padne nějakým způsobem ten torpor vlastně a já vám ukážu, jak to vypadá, když se tamne, když se postaví, hodíme si na něho tu platformu. S tím, že já počkám teďka do rána, počkám, než mu tady padne ten torpor jako takovej, a my si budeme ukázat aspoň, jak se na něho dělají granule. Ty se dělají z želvých vajec, ty mám tady nachystaný. Máme tady, doufám, někde, jo, tady 31 vajíček, doufám, že s tím ho pěkně zvedneme, tak, aby jsme s tím neměli vůbec žádný problém. Jak můžete vidět, tak ten torpor má strašnou raketu a nepadá mu to úplně rychle. A důležité je, tak je prostě počet tady jídla, takže tomu taky padá docela dobře. Jak říkám, budeme zvedat na granule a tohle to bude náš bronťák, na který my budeme dělat tu platformu. Takže už teď se můžete těšit, že vlastně s tou platformou my nějakým způsobem budeme fungovat a budeme se projít, abyste viděli, jak to taky vypadá, jak se na tom dá stavět a co všechno se na tom hlavně dá postavit. Jinak kluci dneska tejmovali další kvecaly, který máme už teďka nově, zase taky nějaký s platformama a tak dále. Takže na to se taky můžete těšit a uděláme si platformu i na to paraceratrium jako takový. Takže jo, já to tady típnu a my se uvidíme, až ho budu zvedat. Takže mějte se, zatím ahoj. Tak, tady Janza, my jsme zpátky a jsme tady v naší zalagované base, protože si budeme udělat granule na toho našeho bronťáka tamhle vepředu. Tak, já se podívám tady do zeleniny a tady by se měly mít mrkve. Jak by mělo být, tak tak je. Tak, a tady dole můžete vidět, co je vlastně na to potřeba. Takže, já to posunu trošku na vrch, se můžeme podívat. Je tam vlastně vajíčko, mrkev a primý jerky, takže vrhneme se na to. Ti z vás, teď budete muset vydržet teda ty lagy zase prostě, ti z vás, kteří by neměli tady u nás ten, nebo tady ten novej boiler, nebo co to je, hnedka vám řeknu, co to je. Tak, industrial cooker, tak to budete muset dělat v klasickém cookeru, ale my, protože máme ten industrial, tak si můžeme dovolit ten luxus, že to uděláme tady. Tak, hele, máme tam všecko. A teďka vám ještě primý jerky, který máme tady. Tady dole budou určitě, ne. Jo. Tak už vím, kde jsou, ty budou tady. Hele, fakt omluvte ty lagy. Každopádně můžete slyšet cvakání, který, Jožo, zkus cvaknout. Ne, já jsem teda zemní přijel na to, ne? Jo. Děláme totiž jakoby výtah, jo, a na základě toho výtahu my budeme schopni už konečně prostě nějakým způsobem ty dyna posunout trošičku jinam od nás. Takže snad se to podaří, že už se tady ty lagy trošku zmírní, to znamená pracujeme na tom, jak můžete vidět. Tak, uděláme si tady, já vám to teda nebudu ukazovat, protože, anebo možná bych mohl, uvidíme, jak moc se to lagne. Tak, zkusíme tady, pojď sem, pojď sem. Tak, turn on a uvidíme, jestli se nám budou dělat jakoby vajíčka na bronta, jo, už to frčí, už to frčí, už se to dělá. Tak, je jich tam 31, tak, teď jste mohli slyšet vzadu takový to křupnutí. Tak zase, a to je právě to, co se tady staví, a když tady otevřu tyhle ty dveře, tak tamhle můžete vidět takovou věž, která se tady bude stavět a do té se budou dávat prostě dinosauři. Možná ještě něco málo, ještě se o tom musím s klukama pobavit, nevím ještě, jak to uděláme, že bychom udělali ještě něco jakoby venku, úplně mimo bejsku, někde prostě dál, že bychom někomu, někomu udělali tu radost a zastavili mu prostě, jak se to jmenuje, zastavili mu tam někde prostě nějakou plochu, kam bychom ty dinosaury šoupli, ale uvidíme, uvidíme. Já teďka zkusím vyběhnout z té bejsky ven, jakmile se nám dodělají ty granule,
v přímém přenosu, pokud se to bude moc sekat, tak prostě tyhle ty části hold budu muset v příštích videích z té naší bisky prostě jakoby nějak vystřihnout nebo něco. Tak, máme tady poslední karbonem z vajíčko. Super, takže vypneme tady tenhle ten vál. Vememe si zpátky tohle, vememe si zpátky totok. A vememe si zpátky totok. Tak, hodíme to zpátky tady do toho. A do těch našich ledniček, co tady máme. Tak, jinak Etikovi musíme poděkovat za ty vajíčka do těch želv, takže Etiku děkuju. Jo, není to. Protože Etik je tam ten chovatel, který to má na starosti všecko. Takže asi tak. Tak, my bychom teďka měli být o dost lehčí. Jo, jsme o dost lehčí. A já tady zkusím vyjít, jestli se mi to podaří, tady k našemu protodrakovi, protože tady v protodrakovi mám docela dost sedel. A je to... A tak už je tady lak, takže teď si budeme muset počkat. Dobrej, tak to už je tak 5 vteřin. 5 vteřinový lak, vyplatí se. No jo, no, ale zase máme všechno, takže... Potom i tyhle ty jakoby věci, co se týče nějakého tamingu nebo něčeho takového, tak ty jsou pro nás daleko jednodušší. Tak dívejte. A mám tady platformu. A teďka si řekneme, než si dojdeme zpátky k tomu Bronťákovi, co na tu platformu je všechno potřeba. Hele, divili byste se, je to docela dost věcí. Dělá se to ve smity, to znamená, je potřeba k tomu mít smity stoleček. To znamená, to, co jsme se teďka dívali, no tak zavři to. To, co jsme teďka vlastně dělali v začátcích, kdo neviděl, doporučuji, podívejte se na začátky, poslední díl, tak tam jsem řešil, jakoby, abych udělal si smity. Takže v tomhletom smyťákovi jste mohli vidět, že, nebo tam jste mohli vidět výrobu toho smyty stolečku, kdo by nevěděl. A kdo viděl, tak v ten moment je tam potřeba 550 kůže na tohleto sedlo, nebo na tuhletu platformu, což je nic moc, to budíš. A pak tady mám napsaný 325 fibru, to tak je jako relativně v pohodě. A teď to začne. 125 perel, silika, to znamená prostě klasický perly, to co se používá prostě na sedlo jako takový, třeba zvod spina nebo něčeho podobného. Takže těch je potřeba 125. 45 cement pasty, to není tak hrozný, to budíš, jako to může být. A pak je tady 90 metal ingotů, což není hrozný, ale popravdě je to 180 klasický metalový rudy, takže něco málo si to od vás veme. Tak, my jsme se pomaličku prolagovali, možná, jo, až tady k ležícímu Brontovi. Je to 34, hele, hodím tady do něho ty granule a uvidíme, co to udělá s tamingem, kam až se to posune. Jo. Dá mu to 16 levelů, efektivita 100% a uvidíme. Tak, kam až se to posune. No, zatím nic moc teda. Možná do půlky, kolik jich už zežral docela. Hezky. Tak jsme v půlce, no to nám určitě stačit nebude, takže to já ještě budu muset dodělat. Dá mu to plus 6 levelů. No, už jsme v půlce, takže to zase není tak hrozný. Tak ukaž, jak je na tom s tím jídlem, že by to zežral všecko, ty granule, to se mi nechce nějak zdát. To počkej, to mi chceš jako říct, že jich zežereš 1,30. No počkej, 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 tak kámo, tohle bude fail. 1,30 granulí a nechce se postavit. OK, tak za chviličku mu tady dojde to. Počkat, počkat. Hele, azulberry, tinoberries, počkej, pojď sem. Už mu to padá, už mu to padá. Počkat, ne. Tady si vem ještě nějaký bobule. Hele, OK, dívejte, já to tady stopnu a přihlásím se za chvilku. Snad ho nějakým způsobem se prostě podaří zvednout, jak vidíte jsme v jedný nebo ve tří čtvrtinách. Kluci, mohli byste mě semka dovíst nějaký majorberries? Kdyby to šlo. To. Jo, protože tohle to budu fakt potřebovat. Hele, dobrý, já to tady stopnu, uvidíme se za chviličku. Takže jo, mějte se zatím, ahoj. Tak, tady zase Žanza, my jsme zpátky. Podařilo se nám Bronťáka postavit. Je to level 50. Tak, my do něho dáme sedlo. Zbyly tady ještě nějaké narkotika.
Tak. Dáme na něho to sedlo s tou platformou. Tak, teď když na něho vyskočím. Tak je lag, takže bude to muset chvíličku vydržet. No, protože jak vidíte, nic nefunguje. Budeme ho muset nabarvit, to je teda první důležitá věc. Tak, teď půjdeme na vrch, takže budete muset chvíličku vydržet to zalagování. Tak. Na této tý platformě, jak všichni víte, se dá prostě stavět. Jo. A co je důležité, tak je to, že tady musíte dát foundationy. A teďka kluci, opravte mě, kdybych se pletl. A je tady pod... Ten bron to má nějakou jakoby nosnost a to je potřeba dodržet, je to tak? Ano. A máš tam omezený počet ty struktur, které tam mohli dát. Jo. Na něho. To znamená, že vlastně my tady nejsme úplně neomezení v tom, co se týče jakoby nějaký stavby, která na ní může stát. To znamená, může tam být třeba, já nevím, prostě když tam nebudu dávat, jak bych to řekl, když tam nebudu dávat skříně, dám tam o to víc zdí a tak dále, že jo. Tak, jinak my se zkusíme tady s bronťákem projet, já vám to ukážu, jak to vypadá, když se na brontovi chcete projet někde. Není to úplně nejrychlejší človíček, nebo jakoby nejrychlejší zvíře, ale není to ani nejpomalejší. Takhle frčí, když je na ten na speed, když jede se shiftem. Tak, já co plánuju tady z toho bronta, tak je to, že si uděláme... teď jsem bouchl a můžete vidět, jak to vypadá, když se těží s brontem. Všecko se zastaví, život na serveru se zastaví. Tak, má nějaký hlad, takže ho pěkně dofutrujeme. Tak, a co nás čeká? Teďka jakoby s tímhletím bronťákem. Tak nejenom, že tady takhle, když bouchnu, tak to fakt trvá 3/4 roku, než něco vytěží. Tak, za prvý dostal level. Super. Tak, kam ho dáme? Dáme mu ho do HPček. O 2000 mu to zvedlo HPčka. Paráda. A tady na tomhle my si postavíme nějakou jakoby základnu, která bude nějakým způsobem, jak bych to řekl, prostě budeme na tom jezdit, bude to pojízdná základna a já mu nechám naskákat ještě nějaký levely, nebo pokusím se s klukama, když půjdou na alfy, jít taky na nějakou alfu a zkusíme mu naházet nějaký levely a dáme ho i trochu do rychlosti, aby se na ním šlo chodit. Počkejte, to tady zkusím vykácet, teď omluvte případné lagy, aby jsme se dostali ven odsaď. Zkusíme se projít na bronťákovi. Šup. Hihi. Tak, zastavil se svět. Bron to těží. Super. Tak, projdeme to tady, nebo to budu muset krumpáčem? Ne, neprojdeme, takže já vyskočím. Vemu krumpáč, rozbiju tady skály. A zkusíme s ním vylézt ven a uvidíme, jak se s ním chodí. Tak, paráda. Kde jsem? Tak. Super. Teď budu muset rozbít tady tohle. Tak, jinak tady, jak jsem tahal ty bronty, tak tady nám to prostě někdo nebo tady nám ten bronto rozbil ten tačovej ten, co jsme tady měli. Tačovej foundation, takže ten tady budeme muset postavit, protože hned, jak se to tady neukázalo, tak tady si frčej prostě tady ty šutry a tady tyhle ty věci se tady spolnou zase zpátky znova. Tak naskočkámo, teď už projedem. Projedem, paráda. Tak se staminou pěkně. Jak můžete vidět, tak to boří všechno okolo. A co to je? Umři kámo. Co to je? Karno? Ty to nepřežiješ. Tak, teď to vytěžilo všechno okolo, takže snad už by se to nemělo tak lagovat, když budeme útočit. Čiže co to je za karnáča? Tak, pojď, padni. Hop, karno level 11. Super, my jsme dostali level. Takže zkusíme tady ještě vylézt na pláž. A zkusíme tady ještě něco pozabíjet, tady další karno. Aby jsme ho trošku poexpili. Tak, co když mu dám movement speed? Dáme, tak to je jenom 102, jo. Ukaž, projeví se to nějak? Ne. Takže mu zkusíme dát do staminy potom, aby nám díl vydržel. Tak, teďka vždycky, když tady jakoby zatěžím s brontem, budete muset chviličku vydržet,
než opadne ten... Hop, než opadne takovýto těžení. Šup, na druhou stranu. Paráda. Tu želvu jsme dali. Tak, teď je smetem. Holka, ani nemrkneš. Tak, želva 20. Už jednu jsme dali. Teď tady dáme tu druhou. Má to obrovský range toho, jak, nebo range vlastně toho, co můžete udeřit po cestě. Tak, šup, ještě jednou. Paráda, dostává tím ocasem. Všichni víte, jak je to nepříjemný, když dostanete od Bronta ocasem. Tak tady se to mohli vidět v přímém přenosu. Tak, zkusíme ho trošku ještě polevlit, tady něco málo. Tak, Karno, pojď sem. Jo, tady, dívejte. Tak, Karno, dostaneš randál. Pojď si pro něj. Oj, oj, oj. Dobře, zabili jsme nějakou vášku. Tak, dívejte, Bronto dostal ranec. Všecko okolo, co tady je, tak super. Hele, Raptor 40, šel dolů jak nic. Paráda. Paráda. Tak, hele, my už tady máme 70 dřeva, to si vemu k sobě. Zbytek dropneme. Protože sice těží, ale tohleto mi nepotřebujeme, takže semka vrátíme, dáme si nějaký železo, toto. Tak, F-ko, nějaký levlíček, čo mu trháme, zase mu trháme do HPček, 8,5, co to nás útočí? Ne, jo, vášku jsme zabili, paráda. Tak, tady jsme něco vytěžili. Tak, a jdeme po proudu dál. Jinak, teďka je odkrvené, protože by mu něco tady ublížilo, ale protože jsme tady vlastně, jak by mu dávali ty XPčka do HPček, takže z toho důvodu je teďka krvavej. Já teďka zamířím sem a zkusím tady vymlátit to, co tady žije. Hezky, tak pojď kámo. Dobře, Koel, ty vole, kolik ryb to zabilo, ne? Tak, otočíme se, ať mlátíme na druhou stranu. Ty brďo, kolik těch ryb to pozabíjalo všecko. Tak to jsem nevěděl, že když s tím máchnu takhle jako ve vodě, že to zabije i ty koely, co tam jsou. Pojď. Kolik to má damage? To se bude muset podívat ještě, protože tohle mi docela baví jako. Akorát teda ten Ankylo toho nějak vydrží. Pojď, padni ty zmetku. Šup. Doufám, že to bude nějaký velký level a dá nám to druhý level. Pojď, zabij to. Vaši, tak s Brontem jsem ještě nikdy nezabíjel. Dávám mu zase do HPček, 10 000 HP, paráda. Tak tady můžete vidět aktuálně lag, jak to vypadá. To znamená, že se nám tady Ankyláč do toho točí, jak na breakdance, dívejte. No. Zaplet tam pozižrali vášky, dívej, tu teďka plady plácnu jednou a je po všem. Nazdár. Tak, jdeme tady po pláži dál. Sice to vypadá, že teďka jsme celý od krve, ale nejsme, protože vlastně dáváme do HPček. Tak, teďka bude zase lag, protože tady vytěžíme vlastně půlku toho, co tady je. Tak musíme takhle se podívat na druhou stranu. Jo, a už po mně jdou. Už po mně jdou, hoši, a dostanete pěkně nesmysl. Ten už je od krve. Tak je pravda, že fakt jako na Brontovi jsem ještě nikdy nefajtil, takže tohle jsou takový první zážitky, první dojmy. Tak, Stego 11 mrtvej. Co ty jsi zač? Pojď sem, kde seš? Staneš. Jo, ono to šlehne až tak jako dopředu, jo? OK. Stego 49 mrtvej. Tak zkusíme tady vlíz do vody. Jo, tam je Bronto, dívejte. Tak co, půjdem Bronťák versus Bronťák? Zkusíme ho švihnout. Jo, tam je T-Rex. No tak, OK, jdeme na to. Jdeme na to. Za prvý, šlehneme tady toho Bronťáka. Tak pojď. Šlehni ho, zablokujeme mu přístup. Ale to má tolik HPček snad, že toho nemůže nezabít.
Pojď. Chci ty XPčka z tebe, kámo. Chci ty XPčka z tebe a tady ještě Karno. OK, jdeme do toho. Jdeme do nich. Jdeme do nich. Šup. Honem, honem. Tady je pan Karno někde pode mnou. Karno 11 dostal. Ne, ten Rex mi to všechno zabil. To nevadí, zkusíme zabít toho Rexe. Hoši, Rex versus Bronto. Neme. Pojď. Ou, ou, ou. Kámo, vůbec do mě, co to děláš, jako kámo, vůbec do mě nechoď. Vůbec do mě nechoď jako takhle. Už je od krve, to je na klideček, dostane. Dostane pěkný randálek. No, i když půlku HPček nám vzal. Nebo jakože už máme jenom půlku. Snad nebudu muset se skočit a dodělat tě ručo, kámo. Ne. Ten padne jak nic. Hej. No. I když nevím. Jsem takhle se natočím. Totiž nevím, jestli on dostává nebo ne. Jo, dostává. Teď je vidět, že dostává. Tak pojď. Hezky. No, člověče, dal mě dobře. Tak doděláme tohohle Rexe. Co to je za level, Kriste páne? No, tak to se mi nelíbí. To se mi přestává líbit. Pojď, kámo, útoč, útoč. Počkat, my máme level, tak já mu ho ještě tady frknu do toho, do damage, kde je damage, tady. Jo. Tak. Dostal z do damage, kde je ten Bron, kde je ten? Už jsme ho zabili, nebo ne? On utek. OK. Ale on nám utek, on nás nestojí. Tak jo, my taky utečem. Života málo. Počkat, co když mu dám to? Tady natvrdo nějaký bobule, zvedne mu to HPčka, no to víš, jo. Hele, máme 3000 HPček z 9000, takže jako není to pořád žádná hrůza. Tak, teď se dobelháme domů a v příštím díle se budeme věnovat tomu, že si tady budeme dělat na tom Brontákovi tu ohrádku. My jsme mu dali nějaký levely, takže to máme všechno na pohodičku, ale já se zastavím radši. A uvidíme. Jak rychle se zvedá stamina, no nic monstra. A pojdeme domů, kámo. Jdeme domů. Jinak Bronto, jsem za něho rád, že se nám podařilo takhle tejmnout, že ho tady máme. Zežrá něco kolem 40 granulí, takže bacha na to, když ho budete tejmovat, není to jako úplně zadarmo. Takhle tady mi ještě pomalu bez toho, bez staminy. To je na tisíc let. Tisíc let. Fuj, fuj, fuj. No, tak zastavíme trošku, necháme mu tu staminu trošku udělat, jo. Tak, hele, T-Rex na druhé straně, ten nám nevadí, já si tady skočím dolů. A teď mě to zabije, ne? Ne. Napiju se. Tak, paráda. Hop, vyskočím na vrch. A tady ta platforma, to je bomba. Na tom si fakt uděláme nějakou základnu. A budeme na tom možná jezdit. Protože v dalším jakoby díle, tak samozřejmě se budeme věnovat této platformě, abyste věděli, co to unese, jak to unese, kolik se na to dá nastavit a tak dále. A v příštím díle se budeme věnovat platformě na Paraceratium, to je takový to prase velký, je to tady někde vidět? Ne, ty to tady není, ale myslím, že to tam někde bylo, když jsme byli na toho, u toho T-Rexe, takže tam něco takového by mělo být. Jinak, jak můžete slyšet to praskání vzadu, tak to pořád je, že zkouší ten elevátor, protože je to slyšet jakoby ve sluchátkách. Takže to omluvte, děkuji. A my se tady zkusíme nějakým způsobem dotřepat domů s Bronťákem. Hoši, nemlejte si do toho mikrofonu. Je to slyšet. Tak, projdeme tady, projdeme. Ještě se to nespavnou zpátky. Dobrý, tak pojď. Paráda. Hele, zalezli jsme tady, myslím si, že s domečkem už bychom měli asi problém. Tam jsou totiž zase ty
Tam se totiž zase naspawnovaly věci zpátky. Nevadí, vytěžíme to. Někdy s lagama, ale vytěžíme. Tak udělám si tady pěknou čistou cestu průchozí k nám domů. Jinak jak vidíte, ten Bronto, to je fakt jako kolos, jak svině. Prostě já se omlouvám za ten výraz, ale je to fakt parádní zvíře. Na cestovačku jako nic moc, ale říkám, vytuníme ho trochu, dáme mu nějaký speed a dáme mu staminu a dáme mu HPčka a budeme tady brázdit brázdit širý pláně na Brontovi. Zkusíme to paraceratium, to by mělo být jakoby o něco rychlejší, je to takový malý Bronto, že jo? Takže o něco rychlejší by to mělo být. A je to spačí vajíček, takže pokud budete chtít jakoby paraceratium, tak na potřetí dobře, tak pačí vajíčka, abyste měli na granule a zkusíme si nějaký vyšší level. Neříkám, že tady, no vidíte, my jsme ho vlastně ještě nepojmenovali, jak ho budeme jmenovat. Jak ho pojmenujeme? Tak počkej, musíme tam dát základní znaky. Tohle ne. Tohle ne. Tak, Dčko, jakože Janzovo. A jak ho dáme? Dáme ho. Kolos, bude se jmenovat Kolos. Solos? Jo, může být. S dvěma S, ať je to takový víc epický. Čím víc písmen, tím víc epický. OK, takže máme tady Kolose. Tak, pojď kámo. Jinak potom zkusíme, jak říkám, to paraceratium. A fakt uvidíme, jak to jak to bude fungovat, zkusíme porovnat mezi sebou. Já samozřejmě rozumím tomu, že mezi tím, než se budeme nějak věnovat, nebo než vlastně uděláme na tomhle tom, postavíme tu platformu, tak to budeme schopni nějakým způsobem porovnat, jo? To znamená nosnost a tady tyhle ty věci. Tak jo, já se tady s váma rozloučím, tady z tohohle to, takhle ze hřbetu Bronta. My se uvidíme v dalším díle, kde vlastně budeme dělat na tohle tom ten domeček. A řekneme si co a jak, a řekneme si co tam vlastně může být a co nemůže a do jakých jakoby struktur až to jde jakoby naplánovat a postavit. Tak jo, mějte se moc hezky, uvidíme se v dalším díle. Zatím ahoj.